říká Klaudie, někdo zase Lauro, pro většinu třídy je to zkrátka Čáďa. Když potřebujete poradit s tím, který spolužák má kdy narozeniny, či vysvětlit něco ze základu společenských věd, Čáďa je ta nejlepší volba. I když tvrdí pravý opak, miluje drama a společnost lidí. Když ji ale dáte na výběr, vždy si vybere místo lidí suši. Je to budoucí právnička, co tělem je zde a duší někde na cestách. Prostě a jednoduše kamarádka do deště. To je Laura Klaudie Čadílková, která ještě neodchází, počká si na květinu. Ještě jednou potlesk pro Klaudii Lauru Čadílkovou. Silná stránka a je tady doslova genius. Znamínka a malá násobilka jsou občas složitá věc. Vidíme i ve fyzice a vždy spolužáky potěšil, když slíbil, že se nechá dobrovolně vyzkoušet. A jeho taktice se nakonec nepřihlásit, se už dnes jen všichni rádi zasmějí. Také jeho talent na divadelnictví se jasně prokázal. Hlavně ve hře České nebe, kdy mu role právce Čecha, kterému nejde literatura, byla šitá na míru. Každý, kdo Martina zná, ví, že je to pardák ochotný pomoct ve všem, na co mu síly stačí. A taky celá třída nechápe, jak Martin může být takový sex model. Šerpu a lahodný nápoj převzal Martin Čebelka. Další ošerpovanou bude Marina Čuhelová. Je malá a agresivní. Neříkejte jí, že je malá, jinak bude agresivní. Kdybyste však někdy měli krizi ve 3 ráno, když musíte zrovna fungovat, Mája vás nechá v klidu brečet, utěší vás a ještě udělá všechnu práci za vás. Pozvěte Máju do kavárny a zanedlouho se budete spolu smát a vymýšlet ty nejšílenější plány. Je to největší knihomol, jakého jste kdy pravděpodobně potkali. A jestli vás zajímá jakýkoliv dětský pořad z dob maturantů, Mája se s vámi o něm může pobavit stejně jako o umění. To je Marina Čuhelová. A nyní už přichází Nikola Drávíková. Pro mnohé z maturantů spíš Nikulík, skvělá studentka a kamarádka. Ti, co ji opravdu znají, ví, že je expert na šílené nápady i jejich následné provedení. Přestože čte komplikované knihy, v televizi preferuje spíše pohádky. Procestuje s vámi celý svět, ale její srdce bude vždy patřit Německu. Její přízeň si ovšem získáte i hrnkem kávy nebo pevným obětím. Und schöne Grüße an die beste deutsche Familie. To je Nikola Drávíková. A nyní nastává ten pravý čas pro Anetu Elčnerovou.
neřekne jinak než Andy. Jedním správným člověkem, na kterého se obrátit, pokud chcete zaspívat jakoukoliv písničku od Harryho Stylese nebo vést hodinovou debatu o kočkách. Mimo to miluje lyžování a nejspíš by vás vyměnila za pořádně upravenou sjezdovku. Avšak jestli jste se zrovna nenaučili na písemku z matematiky a potřebujete vše pochopit během jedné přestávky, pak vám Andy zaručeně pomůže. To je Aneta Alčnerová. A v budoucnu se vidí jako vědecká pracovnice. Mezi její vady patří závislost na kofeinu nebo až neuvěřitelně špatné orientační schopnosti. A to, ať už jde o londýnské metro nebo její rodné město. Je milující Sherlocka Holmese, klasické literatury a všech zvířat, především psů a koček, což dokazuje její sbírka fotografií s cizími koťaty na Instagramu. Celá třída ji vidí jako milého a radostného člověka, který vám vždy buď pomůže, nebo vám přihodí úsměv na tvář. To je Tereza Hajková. A dalším ošerpovaným bude Ondřej Havlíček. Mistr Josef má mnoho užitečných dovedností. Je virtuózem na kazu, stejně jako na basu. Na akcích je většinou tím, kdo přijde jako první a odchází mezi posledními. Většinou ovšem s výpadkem paměti na období mezi 9. večerní a 4. hodinou raní. Je také nadaný fyzik a matematik a několik jeho spolužáků by bez jeho pomoci asi neprošlo Wimplem. Budete-li hledat někoho, s kým se zaručeně nebudete nudit a kdo s vámi půjde do čehohokoliv, ať už jsou následky sebehorší, je to váš člověk. To je Ondřej Havlíček. Právě míří Jan Hennig. Tenhle milý zarostlý chlapík má mnoho přezdívek. Například Hans, DJ Hanzátko, Honzík, Gorila nebo Čubaka. Je to přeborník v doslovném překladu anglických písniček. Jeho nejoblíbenější je Vstup, písek, muž. Jeho mysl vyplivuje naprosto náhodné fakty o zvířatech, avšak není to náhoda. Ve svých volných chvílích se totiž dívá na nejrůznější dokumenty od nejpodivnějších mořských živočichů až po vyhnulé dinosaury. Je to vlastně takový medvíděk. A teď se nám představí ve svém solovém letu. Přestože to vypadá, tak nevlastní žádnou večerku.
Jak sám říká, Česká republiky se dostala v malé papírové krabici, nejspíš leteckým transportem. Avšak je to velice silný a svatý mistr šalamínského boxerského umění a v posilovně vás znemožní, jak psychicky, tak fyzicky. Jelikož má obrovské charisma, zábava s ním být nepřestane a v nejhorším by vás ochránil i před Carlosem Vévolou. To je Pavel Huán. Právě přichází Adéla Karlíková. Ať už to znáte podle zlatavých vlasů, ale to není nic proti tomu, jaké zlaté je její srdce. Je to slečna znalá v mnoha ohledech. Bez problémů vám odrecituje všechny své oblíbené básně či texty divokého byla. Mistrně odcvičí jakoukoliv gymnastickou sestavu a s radostí vám z rukou zvěstuje budoucnost. S vaší zvědavostí si dejte opravdu bacha, protože její šestý smysl se nikdy nemýlí. To je Adéla Karlíková. Svoji šerpuní převezme Jan Gefurt. Matematika a fyzika, to je jeho, ale jakmile jde o něco jiného, s radostí vytáhne své chytré hodinky. Kefi, jak mu všichni říkají, je dvojnásobný mistr městské ligy nejen ve volejbale, ale i v požívání alkoholu. Občas si vyšší všichni čerky, zvlášť když se nudí. Je to nosný pilíř oktavánského kolektivu. Je to takový šprýmař a v jeho přítomnosti se nudit nebudete. Buď se budete smát, nebo ho budete chtít zabít. Prostě náš morbidně roztomilý Kefi, to je Jan Gefurt. Po červeném koberci nyní pro šerpu míří Kateřina Komoňová. Kdo ji pozná blíže, velmi rychle zjistí, že kukačky je víc a pomalu nemožné. Anglicky mluví jako rodinný mluvčí, takže ani jazyková bariéra není problém. Na píšťalku píská už nějakým tím rokem a mohla by být profesionálním pocestným krysařem. Kdyby vás někdy zvedla hlas, neberte si to osobně. Ona to osobně nemyslí. Radši v klidu nechte číst knihy, které čte stejně jen proto, aby je pak mohla strhat. A pokud si nebarví každý měsíc vlasy na jinou barvu, tak víte, že je určitě něco špatně. To je Kateřina Komoňová. Na pódium pro šerpu právě míří Adéla Kratěnová. Oktavánská chemička a milovnice koní září pozitivní energií každý den, kdy ji vidíte. Sice je tichá, ale jen na první zdání. Mimo jiné je skvělá kamarádka, se kterou se rozhodně nasmějete a na kterou je vždy spolehnutí. Když přijdete na sraslí později, nevadí, stejně tam budete dřív. Pokud chcete každý den dostávat ty nejroztomilejší fotky Pejska a Dominika, stačí říct. Je také největším odborníkem na výjimky, rozhodně ne umožáky. Co když je? Každá věc, co má něco společného s koňmi, je bude zajímat. To je Adéla Kratěnová. Pro šerpu právě přichází
typického Adama z Oktávy zná snad každý. Exceluje nejen matematickými schopnostmi, informacemi o kytovcích, virálních hrou na klavír a znalostí přírodních věd, ale je dobrý ve všem, na co sáhne. Je to chodící definice renesančního člověka, předikujícího vědomostmi a rozhodně neskazí žádnou legraci, které je často součástí. A hláška "Dej si pivo" ho bude pro nás sledovat už asi na pořád. To je Adam Krátký. Teď nastal ten pravý čas pro to, aby svoji šarpu převzala Kristýna Martinková. Kristý se přidala do téhle příběhy jako poslední, ale zapadla okamžitě. Nikdo ji neřekne jinak než Marta. Ačkoliv se prvně zdálo, že je to spíše tichá voda, později se ukázalo, že opravdu břehy mele. Miluje svůj postel a nejraději by prospala celé dny. Jakmile jde ale o brigádu, za kterou dostane nějaké ty kačky, maká jako kůně. Pokud si potřebujete zavrhnout, pořádně se zasmát, nebo se jen vypovídat, Marta je ten nejlepší společník. To je Kristýna Martinková. Červený koberec s ním patří Marice Navrátilové. Mája, Majíneček, Mary. Na první pohled malý 160 cm vysoký skřítek, ale ve skutečnosti Mary disponuje největšími svaly z Oktávy. Pokud máte dlouhou chvíli, zajděte do posilovny a tam Mary rozhodně najdete. Skoro tam totiž bydlí. Upřímnou radost ji udělá jistě prázdná posilovna, ideální počasí na běh, nové bodky na běhání a proteinové tyčinky. Za své nejbližší by dala ruku do ohně a je velkou milovnicí západů sluníčka. To je Marta Navrátilová. Právě přichází Noémie Nutová. Naše má sice Noémie, ale pro většinu je to prostě Emča. Kdo má náladu zkusit něco nového, ať si chvilku promluví právě s ní. Nejen, že vás inspiruje, ona do toho půjde s vámi. Je to velká cestovatelka. Někdy se dá zapomenout, že má ve svém dni jen 24 hodin. Skromnějšího člověka byste těžko pohledali, nikdy by nepřiznala, že je v čemkoliv dobrá, ale věřte, že tahle holka má talent na vše, na co jen sáhne. Od francouzštiny přes hru na klavír až po lezení po skalách. To je Noémie Nutová. Pro svůj šerpu právě přichází Tereza Pavlíčková. Který je vážný člověk, který vždy správně poradí, když toužíte po upřímném názoru. Kromě toho, že úžasně hraje na kytaru a má ty nejlepší nepředvídatelné nápady, je také velice inteligentní. Na prvním místě pro ně jsou lidi, které má ráda a je schopná pro ně jít až za své vlastní hranice. A to bez váhání. Ve všem, co dělá, je vytrvalá a oddaná, dokud nedosáhne toho, po čem touží. A protože jsem mluvil o tom, že úžasně hraje na kytaru,
škoda, abyste o tenhle jedinečný zážitek přišli. Takže Tereza se právě koupila nástroje a je to její. Tereza Pavlíčková. Pro svůj šerpu právě míří Karolína Petrželová. Kára je nejhlasitějším článkem třídy. V kombinaci svých ukecaností hrozí i občasné ohluchnutí. Potvrzuje i spousedící Kristýna. Když chce někdo učesat copánky, ví, na koho se má obrátit. Šikovné ruce se nezapřou. Je sice trošku upřímnější a trošku více střelenější než je zdrávo, ale na druhou stranu je i starostlivá a je na ní vždy spolech. Odmala hraje volejbal, zbožňuje jídlo a nerada opouští svou postel. To je Karolína Petrželová. Červený koberec už nyní patří Natálii Přikrylové. Natálka je kreativita sama, navedená od zpěvu přes smysl pro oblékání až k výtvarnému umění. Libuje si v legální budoucnosti v kartách, obdivování kočiček a oblohy, čtení knih a v dobrodružných výpravách. Je velkou milující čají všeho druhu, avšak svůj radí nikdy nestihne vypít. Jak slyšíte, není to jen nějaká slečinka, ale věrná posluchačka kapely Ghost. Natálie Přikrylové. V nadcházejících okamžicích šerpu převezme Jáchym Svoboda. Jáchym je tichý společník oktavánů. Na první pohled velmi klidný, tichý a nenápadný. S největší pravděpodobností ho zastihnete ve třídě, kde bude sedět nad anglickou knihou. Když ale Jáchyma poznáte blíž, zjistíte, že vás nejenom vždy vyslechne, ale co se například matematiky a fyziky týče, je to naprostý génius. To je Jáchym Svoboda. Další šerpovanou bude Linda Ševčíková. Linduš je herečka tělem i duší, také milovnice českých filmů a šansonů Hany Hegerové. Svoji velikost skřítka vyrovnává svým charakterem. Nejen, že každé divadelní představení, kterého je součástí, získá okamžitě jiskru, ale je také skvělá vůči osoba.
A pokud hledáte někoho, kdo s vámi bude tančit na oldies a pak bosky skákat v kalužích, jste na správné adrese. To je Linda Ševčíková. Pro žerbu lidí přichází Lenka Štěříková. Nejenže je Lenča odborník na jougu, vegetariánské pokrmy a blázen do cestování. Dokáže také mrvlat skoro o každé situaci, která může nastat. Mimo to je skvělý parťák na nezapomenutelné zážitky a bez váhání se každého zastane, ať je její kamarád nebo ne. Ráda vyjadřuje své kamarádství psaním dlouhých zpráv o tom, jak je ráda, že vás má, nebo když může, většinou v dálku přihodí nějaký ten dopis. Pokud potřebujete dodat kuráž na nějakou šílenost, Lenča bez váhání zasáhne. To je Lenka Štěříková. Nyní pro šerbu míří Tereza Vaverová. Schovejte rum, nebo se s ní o něj podělte. Sice ji nikdy neuvidíte se učit, ale zeptejte se na cokoliv a Terka vždycky bude vědět odpověď. Jediné, na co se jí neptejte, je, kam chce jít na výšku. Rozhodně je to věrná kamarádka, která je pro každou akci a která bude svoje kamarády bránit do posledního dechu. O zajímavé fakty, na které do ní jen přišla, a crazy zážitky u ní nikdy není nouze. Je to jistý dog person. Pokud se tedy nejedná o její kočku Satanku. To je Tereza Vaverová. A ještě než se dostaneme k další šerpě, tak si samozřejmě rádi poslechneme oblíbenou melodii Terezy Vaverové. Technika nás sice patrně zradila, ale to nevadí, vy to zachráníte potleskem. Jste báječní, tak jak to vypadá? Uslyšíme oblíbenou píseň Terezy Vaverové, nebo má jít dál? Moment! Je to na dobré cestě. Vypadá to, že nakonec tu oblíbenou melodii Terezy uslyšíme. Jak vidíte, technika není všemocná, ale když k ní pošlete ty správné lidi, určitě si s ní poradí a dokáží, že i stroj, pokud je obsluhován profesionálem, dokáže dělat přesně to, co si přejete. A že Jiří Martínek je profesionálem a odborníkem na IT techniku, o tom svědčí nejen to, že je návštěvníkem semináře informatiky a výpočetní techniky, ale i to, že opravdu dokáže zpřístupnit nemožné. A Jiří, všichni vám tady fondíme. Vy to dokážete. Jiří je obklopen partou báječných techniků, kteří mu pomáhají jen co jim síly stačí. Přestože je to situace, ve které by každý jiný propadal panice, Jiří stále sledovým lidem pracuje na klávesnici a monitor jeho laptopu se nakonec nechal ovládnout.
Nebo nenechal? Já bych se vám velice rád omluvil za to, že Marian. Já opravdu, já mám teďka na starosti prezentaci, ale Marian už to řeší. My se fakt omlouváme, protože se to opakovalo minulý rok. Ale už je tady. Všechno je na dobré cestě, chlapci. Ze třetáku opravdu dělají maximum, aby Tereza Maverová slyšela už napovádí svoji píseň. A vy jste úžasně trpělivé publikum, takže dokážete vydržet. Určitě to bude stát za to. A přece jenom, když třeťáci vynaloží takové úsilí, určitě to úspěšně klapne. Pojďme je prosím ještě jednou povzbudit potleskem. Ono se to určitě povede. Vidíte tady vepředu ten tím, to je z toho, jak se z chlapců kouří, jak se opravdu zblaží. To je písnička pro Terzu. A po drobné prodlevě tu máme další oktavánku, která si míří pro svoji šerpu. Je to Ivana Velecká. Kdybyste si říkali, kdo stojí za oktavánským přetančením, už nemusíte. Přímo před vámi nejúžasnější choreografka a tanečnice. Také je asi jediná, kdo by učiteli na otázku chceš to jít vykládat místo mě, odpověděl tím, že přišla před tabuli a své spolužáky něco naučila. Když se zrovna nedoloupává do historických budov, píše spolužákům dějepisné zápisky, kde nikdy nechybí pikantnosti o historických osobách. A kdybyste jí chtěli udělat radost, kupte i včelák vína. To je Ivana Velecká. Pro svou šerpu právě přichází Vítek Rybička. I když Vítkova plešatý cílna vypadá velice milé, nenechte se zmást jeho vzhledem ani jeho přestívkou poblížit. Za jeho něžnou tvářičkou se skrývá člověk přižívající v tvrdé vesnické divočině. Proto nikdy neskoušejte za večer být víc piv než on. Stejně se vám to nepovede. I přes jeho občasnou náladovost a psychickou labilitu je to párkrát do nepohody. Tudíž se s ním nikdy nebudete nudit. To je Vítek Rybička. Dalším, kdo převezme šerpu, je Jan Výzdal. I přesto, že si nárokuje titul majitele sluneční soustavy a svým chováním spíše připomíná divou zvěř,
je nadaným sportovcem, tedy v případě, když se zrovna nezavře do svého pokoje na dobu neurčitou a v všiku z něj neudělá temnou topku. Když ho následně náhodou potkáte, můžete si ho lehce splést s klubem. I s mentalitou tříletého dítěte je to dobrý kamarád, v pohodě i nepohodě. Jeho velkou předností je freestyle, hlavně po značné míře požívání lihovin. Co dodat? Je to prostě šašek počmáranej. To je velký znamená. Už jsme tady dnes večer pirátské oktavány viděli a slyšeli lecos. Krásně tančili, předváděli úžasné kreace, krásně kráčeli po červeném koberci a teď, dámy a pánové, je uslyšíme mluvit. Ne všechny, to bychom tady byli zbytečně dlouho a nemohli bychom se bavit tak, jak se na každém plese sluší a patří. A proto oktaváni ze svého středu vybrali 2 zástupce. Proto nyní na pódium prosím Terezu Hájkovou a Adama Krátkého.